Ale ne, kámo, to není dobrý, tohle vůbec není dobrý. Tady rychle doprava, nesmírně. Oh man, co to? No, tady jsi, Jungle si. Známá firma, čekal jsem na tebe. Myslel jsi, že tady jenom jeden policista v Brookhavenu, nebo co? Kámo, to snad ne, to je ten nejzlejší Bengo, který ho znám. No, dobře, já se vzdávám. Myslel jsem, že vám ujedu na té křižovatce, ale nečekal jsem, že mě tady ještě někdo nadejde. Vzdávám se. No, jak to vyřešíme? Vyřešíme to jako vždycky. Jak to myslíš jako vždycky? Půjdeš hezky k soudu, konečně půjdeš hezky do chládku. Ale fízla. Víš, jak to vždycky dopadne? Zdrhnu z vězení nebo mě pustěj. A ty mě vždycky potom tady jako retoš hodíš po Brookhavenu, že už si nedáš pokoj. Ne, však sám uvidíš. No dobrý, dnešek nezačal úplně tak, jak jsem si myslel, kámo, ale tak co, už se na to zvykle, že mě vždycky bengáči hezky vozej. Na zadní sedačce úplně stylo. Kam to jedeme? Šivo k souci, už jsem to domluvil. Co? Já jsem si myslel, že si u vás hezky v chladku posedím a bude chillés. Tak to ani nemyslí, Danglesy, jdeme. Och jo, hnedka k soudu. Ještě nikdy nezažilo, tak bude aspoň zábava, pokecám si se soudcem. Takže Danglesy, mám to tady černé na bílým. Stále porušuješ pravidla Brookhavenu a to hlavně svoji rychlou jízdou kradeš v obchodě. Někdy dokonce i vykrádáš banky, neposloucháš povel policistů. Co s tebou? Já nevím, pane soudče, tak co kdybyste mě prostě pustil? Ať máme tuhle šarádu za sebou. Ach jo, Danglesy, uděluju ti podmínku. Víš, co to znamená? Vlastně ani nevím, pane soudče. Hej, kámo, nevíš, co to znamená? Okamžitě se o tož povídám, nebo tě jednu lisknu. Štraplej fízo. Co to teda znamená? Ještě jeden prohřešek a to může být jakýkoliv. Ukradeš třeba jogurt v obchodě, úplně nějaká maličkost a jdeš sedět. Jako sedět jako do lochu a na jak dlouho? Na doživotí, okamžitě půjdeš na doživotí. Tohle už tě donutí přemýšlet. Počkej, kámo, ale to já třeba udělám něco omylem. Když se často stává něco omylem, že někoho odprásknu a tak. A co to půjdu na doživotí? Už jsem řekl, ještě nějaký malý prohřešek a jdeš sedět. Ale na doživotí jako do konce života. Kámo, co si teďka počnu? Teďka co hlavně vypadni. Jo! Oh, no dobrý, asi jsem si to zasloužil pořád. No nezasloužil jsem si to, kámo. Vždyť já dělám normální věci jako vždycky. Jsem tam někoho odprásknu, ale to vždycky pro dobrou, že jo, celého tady města. Už se na tebe těším, Danglesy, až si hezky spolu popovídáme ve vězení. To ještě uvidíme, pane fízláku. Jdu domů a musím se trošku vyčilovat u pet simulátoru, abych se dal zase do kupy. Už bývá jen 5 dní. Na ten parádní limitovaný merch. O tom už nebude, tak ho kupuj na Real Geeku. Já ho budu mít taky. Hej, taťka Danglesy doma. Luigi, co tady zase vyvádíš? Taťka Danglesy, já jsem se na tebe strašně těšil. Konečně jsi tady. No a počkej, kde je Marshmallownek? Ne, Dangli, já jsem tady. Není mi dneska nějak dobře. Oh, ne, kámo, ty jsi bez tak nakazený jako medvědí chřipkou, co? Medvědi mají bez tak drsný chřipky. Ale taťko Danglesy, to bych měla já, ale já jsem strašně fit. No to vidím, asi tě zase zavřu do klece. A nebo bys mohl třeba 3 hodiny běhat kolem baráku, abys konečně zhubnul to medvědí sádlo. Marshmallowku, co ti je? Dangli, nevím, asi jsem něco špatného snědla. Ježiši, no dobrý, tak ale co s tím malým smradem jako? Tati, tak jsme na to dneska sami dva. No to mi ještě chybělo, kámo, teď já jsem si chtěl zapnout počálek a vyčilovat se. Dangli, postaráš se o něj? On chtěl jít dneska do kina. Tyjo, to není zase špatný nápad, prostě vykradu banku. Počkat, ale ne, soudce mi to přísně zakázal, já nemůžu vůbec nic. No dobře, Marshmallowku, já to nějak vymyslím. Ale ty smrady, ty jsi říkal, že chceš jít do kina? Jo, tati, na něco pěkný. Dávaj tam třeba Ferdu Mravence. Co to meleš, kámo? Mám tě hnedka odbouchnout. Jaký Ferda Mravenec? Půjdeme buď to na Johna Wicka, anebo na Strážce Galaxie 3, to je snad jasný. Navíc tam je mýval Rocky Dracoon. Kámo, prober se. Když tati, já tohle neznám. Já už to mám plný zuby. Počkej, tak. Ne, au, tati. Tak, a teďka se za chvilku vrátí normální Luigi, ale tenhle retardovaný. Každopádně, měl bych tady mít železnou zásobu pro případy nejhorší nouze. Kolik tam máme, kámo? Stačí zadat důmyslné heslo a to je samozřejmě 1, 1, 1, 1. No to by nikoho nenapadlo, kámo, že jo? Otevřít. Co? Kámo, je to mám prázdný. Ten sejfus je prázdný. No, tak to jsme totálně v háji. Co teďka budeme dělat? Já nesmím páchat žádnou trestnou činnost a nemám ani floka, mám 0 robuxů. Dangli, tak tam si vyrazíte. Když nikam nepůjdete, tak já budu z toho smutná. Počkat, mám nápad. Když já nemůžu nic páchat, tak co kdybych to trošku využil? Hele, smraďochu. Co kdyby jsme šli teďka do kina? Ale máme problém. Tačka Dangles nemá žádný love. Ale kámo, vím jak na to. No jak tati, jak se ženeme penízky? Hele, pojď za mnou. Tohle se ti bude líbit. Tačko Dangles, já už nemůžu.
To je z toho, jak jsi totálně vypasaný želatinovej medvídek. Hele, zahrajeme si takovou hru, jo. Támhle je můj kamarád. No a my s tímhle kamarádem vždycky hrajeme takovou hru. Můžeš si všimnout, že on zrovna vybírá peníze. A to je právě začátek té hry. No a jaké hry, tati? No, jmenuje se... Kamu dělej, vymysli si to. No, znáš hru na schovku, ne? Tak tahle hra se jmenuje odhalení peněz. Prostě přijdeš kámo k němu a začneš mu vyhrožovat a ti dá peníze. Tati, co to je za hloupou hru? Tu není žádná hloupá hra, ho to bude strašně bavit, ale bude hrát svoji roli. Takže se bude nejdřív spouzet. No a ty ho když tak musí spacifikovat. No a pak ještě zničíš ten automat, ať z toho vylítají nějaký prachy. Celkově bys měl vydělat aspoň 1000 robuxů, zvládneš tuhle hru. Jestli ne, tak nejseš můj syn. Je to na tobě, já tuhle hru hraju pořád. Kámo, doufám, že to vyjde. No prostě nemůžu páchat žádnou trestnou činnost, tak to svalím na tohle smrada. Protože děcka prej nemůžou do vězení. No dobře, taťko Danglesy, tak já to nějak zkusím, no. Jdeme na to. A jak bylo to číslo karty? Ježíš Maria. Počkat, že bych to už měl? Ne, před Pikolou za Pikolou nikdo nesmí stát, jinak nebudu hrát. Co? Co tu milíš sakra? Hele, děcko, by si hrát jinam, nevidíš, já tady zrovna vybírám prachy. Já počkej, to říkal taťka Dangles, že teďka budete hrát svoji roli. Co tu milíš, Ježíši? Nechceš zavolat psychouše, aby tě prohlídl? Tak, já mám prý teď udělat tohle. Tak je to, hihi. Já mám to snad není možný, on mu teďka normálně naflákal. Ale to děcko se mi bude hodit, to se vyplatí. Hej Luigi, teďka ten automat. Ty jo, vy jste měl v kapsách 300 robuxů. Haha, mám vás nějak zapíkat? Jak zapíkat, ty jsi zrovna ukradl. No však to je součást té hry, teď prej ten automat. Já tak, pořádně to rozflákám a doufám, že z toho něco kápne. To je paráda. Proč jsi tohle nedělal už od začátku? Teďka ho ani nebudu nutit se zavírat do klece nebo kopat bazén, protože to děcko, to se mi extrémně vyplatí. Tak jo, teďka Danglesy, mám to. 1300 robuxů. Ještě tam byly 300 navrh. No vidíš to, jak jsi šikovnej. Teďka mi to všechno navál. Takže pánové, vítám vás tady všechny. Dobrý den, šéfe, dobrý den, co potřebujete? Jste to ještě neslyšeli, máme tady novýho pachatele, který okrádá lidi a teďka prý vykradl bankomat. Vypadá nějak takhle. Počkat, no to měl by vypadat takhle, prostě růžová nějaká koule. Ještě jsme ho nestihli úplně specifikovat, ale nějak takhle by měl vypadat. Šéfe, ale tohle nám nic moc neřekne. Jak máme hledat nějakou růžovou kouli? Je to vůbec člověk? Hele, já vůbec nevím, říkám růžová koule, to vám stačí. A teď ho okamžitě najděte, jinak se rozčílím. To jsou fakt lidi dneska. Já jim tady dám přesné instrukce a oni stejně budou mlít líný fízlové. Teďko Danglesy, mě to moc nebaví, co to je? Co by to bylo pořádná střílečka? Koukej se, kámo, když já mám docela hlad, jo. Neskočíš mi pro něco na jídlo? No však já jsem říkal, že si koupíme ten popcorn. No tak kdyby si vykrádal víc, za 1300 robuxů jsem koupil všechny tyhle sedačky, ale víc mě nezbylo. No a proč jsi všechny kupoval? No proč asi přenesáš jim, když tady někdo mlaská, chroupá tady ten popcorn? Mám radši soukromí, no. Hele, víš co, ale teďka mi něco napadlo. Znáš hru Bobříka mlčení? Jo, no jasně, že znám, to je tak, že nesmí mluvit. No vidíš to, tak já znám jinou hru. A to je Bobřík žraní. Musíš za každou cenu sehnat jídlo. Chceš to naučit? No jasně, že jo, to zní úplně supravě. Tak jo, Luigi, pojď za mnou a já ti vysvětlím pravidla. Kámo, s ním, tady můžu ovládat úplně celý Brookhaven. Tak jo, Luigiku. Nejprve se musíš proplížit kolem tady tohle frajera. Potom se dostaneš po schodech nahoru a tamhle Happy Burger. To je tvůj cíl, kámo. Pusť se do toho. Tak jo, a dostanu potom teda nějakého Bobříka, jo? Jo, dostaneš všechny Bobříky. Teď mě neotravuj, teď mě uteče ten film a dones mi taky nějaký jídlo. A kámo, s ním už nebudu muset nikdy nic dělat. Tak, hlavně potichu, potichu, skoro mě viděl. Tak. Popcorn, kdo si dá popcorn? Dej to proskočím, haha. Super, a teď už jenom nahoru. Tačko, mám to perfektní jídlo. Ty krásu, to by se to podařilo. A neviděl tě náhodou někdo? No, kuchař mi to nechtěl dovolit, ale já jsem se o něj postaral. Počkej, kámo, jak jsi to udělal? Ne, ten kuchař je přímo tamhle. Jak se mám dostat přes něj? No dobře, taťka Dangles říkal, že to mám udělat za každou cenu, tak to udělám za každou cenu. No, pomozte mi. Haha, já se omlouvám, ale tak potřebuji získat toho Bobříka žraní. Už ti dáte to jídlo? Bo, nedám vám vůbec nic. To jsem se bál, tak já vám to tady trošku přitopím, co? 600, 900, tak. A už to smaží, tisícovka. Ty tě tady ukryluješ, pomoc. Nebojte, to už dlouho trvat nebude a budu mít toho Bobříka. Pomozte mi někdo, když já se vařím. Ty seš prostě...
prostě můj syn, jo, tak tahle se mi líbí, kámo, paráda. No nic, blajzneme ten burger a pokračujeme. Já si myslím, že Marshmallownek dneska bude spokojený, jak se hezky tady tatínek se synem baví. Nebo ten burger smrade. Jo, jo, tati tady je. Na paráda. Zajímavé. Myslím, že jsem našel nějakou růžovou skvrnu, přepínám. Budu je sledovat do té doby, než zjistím, jestli jsou to fakt oni. No Luigi, co budeme dělat dál? A tati, proč vlastně teďka nemáš auto? No, v té době, jak tě chytli bengáči, tak tě zabavili auto, no. Ale počkat. Hele, to je kvůli tomu, že jsi ještě nesplnil bobříka řízení. Jak to, že jsi to nesplnil? Cože bobřík řízení, to jsem nikdy neslyšel. Ježíš Maria, co vás tam učí v té škole? Hlavně, že tě učí psát a počítat, což tě je úplně k ničemu. Ale bobřík řízení, že by tě naučili. Ale pojď za mnou, hned ti to vysvětlím. Takže Luigi, plán jasný. No teďko, já už toho bobříka chci. Neboj se nic, hele. Tohle je prodejna aut. A shodou náhod je tam zrovna auto ve žluté barvě, který mimochodem vypadá totálně luxusně, kámo, a určitě ho chceme. Tati, já nevím, jestli se mi líbí. Ale zmrkni ho, za to dostaneš ještě lepšího bobříka, než měl. Ne, tak já to beru. Jediný problém je, že je tady samozřejmě v prodejně chlap. No a klíč má přímo v přední kapse kalhot. Takže mu to ty musíš čornout. Co? Tati, ale to se nesmí. Normálně se to nesmí, ale máš to povolený. Když chceš splnit bobříka řízení, to snad dá rozumné. Aha, tak paráda, tak super, jdeme na to. Jo, já ho zatím zabavím a ty musíš brát ty klíče. A dobrý den, šéfe, hele, chtěl bych si koupit nějakou káru. Jezdí třeba tady ta motorka? Či co, ona nejezdí, kámo? Co je to za blbou motorku? Hele, nechcete mi nabídnout něco lepšího než takový fake, co vás skemne? Omlouvám se, pane, co tady je výstavní? No hele, já vám teďka na mobilu ukážu, co bych chtěl za káru, jo? Snad nevadí, když se na tebe trošku přilepím. Čekuj to, ale chtěl bych přesně tady to vozidlo. Tak dobrý, teďka se nekoukám. Já chci toho bobříka, tak. Ano, rozumím, pane, tohle vozidlo myslím, že dokonce máme. Tak, když se nekouká, takhle. Dobrý, klíče jsou moje. A teďka zrnou. No hele, to byla jenom samozřejmě ukázka, ale víš co? Já žádný auto vlastně nechci. A víš proč? To bude rozumím, pane, proč ne? Protože moje kára je zrovna tamhle ta venku. Co to je za joke? To není joke, kámo, však se dívej, zrovna ti ujíždí. Juchu, jdu si pro bobříka řízení, tak. Jejda, jsem to asi klepl, tačko. To vůbec nevadí, Luigi, ta kára stejně není moje. Zase dáme, jedeme. A tačko, můžu fakt řídit? Já nevím, tak to zkoušej, no. Wow, hele, dávej si bacha, kam jedeš, jo? Ne, počkejte, když vy jste nezaplatili. Juchu, tak jedeme. Ale ne, bengáči, kámo. Hele, to byl přesně on. Jsi si jistý? Na 100% to je ta růžová koule. Jedeme po ní. Luigi, být tebou, kámo, tak asi zastavím, protože jdou po nás bengáči. Policie města Brookhavenu, zastavte. No, Luigi, a je to tady. Pobřík vzdávání. To ani náhodou, kámo. Tady v zadní sedeš se, máme zbraň. Takže teďka máš jedinečnou šanci zkusit bobříka střelby. Není to nebezpečný. No ale o tom snad bobřík je, ne? Oni neposlouchaj. Zkusíme vystrašit zbraněma. Takže ještě jednou, jsme po zuby ozbrojený, okamžitě vylezte, nebo budou větší problémy. To vypadá, že na nás kašlou. Tak jo, Luigi, můžeš. Jdu si pro bobříka střelby, vyšťaš si. Co to sakra, kryjte se, kryjte se. Oh man, to si já srandu, nějaký medvěd po nás střílí. Mám tu růžovou kouli na mušce, já nemůžu jí trefit. Tak bum. Au, dostal jsem to, opakuju, dostal jsem to. No dobře, bude potřeba lepší kalibr. Co řekneš na tohle, tohle a ještě světlo upgradeovaný, tak. Teďka se vzdejte. No dobrý lidi, jsme v háji, tak se vzdej. A nestřílejte, já jsem ještě dítě, na všechno mě navedl on, já za nic nemůžu. Počkat, kdo on, ani se není, ukaž mi, koho myslíš. No přece tačku, co, kde je? Tady nikdo není, vůbec nikdo tady nevidím, takže mladíku půjdeš hezky do lochu. No ale já jsem ještě děcko. Aha, to jsem nevěděl. Kámo, tak to vyšlo, to jsem nečekal, paráda. Normálně jsem tady využil lidi, jo. Počkej, to budu mít mega problém, až Marshmallownek zjistí, že jsem ho tam někde nechal. Třeba to nějak uhraju. Já, paráda, kámo. A je na čase se vrátit k paření. Drangli už je mi líp, počkej, kde je lidi? Hele, Marshmallownku, kdybys viděla, co prováděl po tu dobu, co si odpočívala, to bys mi vůbec nevěřila. Normálně střílel po policajtech, úplnej šílenec, kradl. No prostě, musel jsem ho nechat zavřít do klece. Já za to vlastně nemůžu, jo. Takhle jsem se domluvil s policajtama, že má domácí vězení. Ale já jsem ti říkala, že na něj máš dát pozor. Já s tebe už fakt rostu. No, tak jsem na něj možná pozor nedal, no. A tak jako co teďka mám dělat? Teď už nedělej nic. Ty si děláš srandu, ne? Ona dostej zavřela oba. No vidíš, tačko Danglosy, kdybyste vymýšlel blbosti. Kámo, já chci okamžitě ven. Dej like na video, napiš mi do komentářů, jestli chceš další video s Luigi.